Skoro se mi tady, jenomže hodím. Mám špinavou ruku! Na kontáži! Tohle mi sedělo na rukávě, tady to, co tady letí. Fuj, to jsem takhle, taký černý blek. Hele, hezky! Jeden kaskadér, druhý kaskadér. Musím ho přiblížit, nemusím, že ne. Běžím. Třetí kaskadér, který včera nebyl. No jo, běžím. Mám svou baterku, dělej! A tady to ještě jednou, běž dolů. Pane bože, vy si chcete zabít, že jo? Koukejte, jaká je to výška. Koukejte, jaká je to výška, vy kreténi. Běžte první. To... Jo, Samo, běž první. Koukejte, z čeho chtějí skákat. Ne, proto to je samovražda. Že jo? A já? No, ne, blaj. Máte si, ale já jsem ti nic neřekla, jo? Kokor, máte ti, ty běž. Ty vole, zase, ne, a ty prokopej ti první. Jsi se mnou. Jsi se mnou přednost. Vypadně! Jelej! Ty vole, proč furt padáš na tu prdel? Kokrmen, to byl poslední. Jo, on byl poslední, on včera skákal furt první. Já mám špinavou ruku a špinavý pot! Sorry! Vicky, musím jelit. Vicky! Nedával! Dělej! Sorry, skákej, pomohla jsem ti! Ty vole, co to? Vypadni, kokrmente! No jo! Dělej, nebo ti pomůžu. Já jsem o to skákala 4x v zimě! Chytneš ho? Čo? Já mu to dám. Ne. Okay. Chytneš ho? Chytneš ho? Papa. S Bohem! Zabij se! Zabij se! Já ti pomůžu. No. Proč mu neboj se? Ale ty ani máš tady slag, vole! Natko, teda! Já bacha! Ježiši, skákej! Ne! Bože dobrý! Matez! A co by to skáčeli? Pane bože, to si já s tím... Matez! Ty vole! Já se jednou zbliju, Samuele, jdi!